Občas narazím na nějakou teorii, která mi přijde zajímavá, není postavena pouze na filmech a opravdu mám chuť se nad ní zamýšlet a uvažovat, jestli fanoušci mezi řádky nenašli něco, co vám příběh přímo neřekne. Navíc, pokud jsem tedy správně hledal, tuto teorii samotná autorka nepotvrdila, ale ani nevyvrátila. A čeho že by se měla týkat? Kocoura Křivonožky, který možná před pobytem v kouzelnickém zvěřinci a také než se stal domácím mazlíčkem Hermiony Grangerové, patřil někomu úplně jinému. A to rodině Potterových. Že se vám to zdá nedůležité, nepravděpodobné či prostě nesmyslné, možná máte pravdu. Prodiskutujeme to ale až po konci tohoto dílu Potterovy hodinky. Samozřejmě já tímto videem netvrdím, že je teorie pravdivá a taky tu předestřu argumenty proti ní. Ale rozhodně mě tato teorie zaujala. Myslím si, že je natolik zajímavá, abychom o ní mohli mluvit v rámci videa. O co tedy jde? Část fanoušků Harryho Pottera se domnívá, že by Křivonožka mohl být kocourem, kterého dříve vlastnila rodina Potterový. Z čeho ta teorie vlastně vychází? V 7. díle, Relikvie smrti, Harry prozkoumává Siriusův pokoj, když trojice dorazí na Grimaldovo náměstí 12. Při této příležitosti našel fotografii, na které byl on jako malé dítě. Lily ji Siriusovi poslala jako poděkování za dárek pro teprve rok starého Harryho, který díky tomu poletoval na dětském košťátku, které právě od Siriuse dostal. Přitom rozbil vázu a málem zabil kočku. Dozvídáme se tedy, že rodina měla domácího mazlíčka. Vlastně se to v ten moment dozvěděl poprvé i Harry. A bylo to v době těsně předtím, než je Voldemort objevil a zaútočil na ně. Víme také, že když Hermiona ve 3. díle Vězeň z Azkabanu místo Sesovou odešla z kouzelnického zvěřince s velkým kocourem, oznámila přátelům, že si ho vzala i proto, že paní v prodejně jí prozradila, že ho tam měla už dlouhé roky. Je nutno dodat, že Křivonožka nebyl čistě obyčejnou kočkou domácí. Ovšem byl napůl takzvaná nýzl, jestli to čtu dobře. Nemáme český překlad pro tento pojem, který nám později odhalila autorka v doprovodných materiálech. Nicméně víme, že tato zvířata jsou částečně magická. Ne sice, že by vyloženě uměli čarovat něco podobného. Mají ale vysokou inteligenci, ale i nedůvěřivou povahu. Dokázali se však stát skvělým mazlíčkem, pokud kouzelníkovi nebo čarodějce věřili. Podle některých zdrojů to vypadá, že jako nýzl by se dala označit i školníkova kočka, paní Norrisová, nebo některé kočky, které měla Arabella Figová, Harryho sousedka. Ty vlastně byly inteligentnější než ty běžné, dokázali svému majiteli hodně pomáhat v tom, o co se snažil. No asi rozumíte tomu, v čem bylo kouzlo tohoto magického zvířete. Navíc i běžné kočky se dožívají celkem často i 18 nebo až 20 let. A už tušíte, kam tím mířím. Mohl kocour být ve zvěřinci proto, že patřil Potterovým, kteří už se o něj nemohli starat? Proč by se to ale vlastně tak řešilo, vždyť je to jenom kocour? No proto, že Křivonožka byl velmi chytré zvíře a dokázal později v tomto školním roce rozpoznat nejen to, že přeměněný Sirius není pes, ale hlavně to, že krysa, kterou Ron nosí v kapse, rovněž není zvířetem, ale zvěromágem Pettigrewem. Sirius se dokázal s Křivonožkou zblížit a ten pro něj plnil několik úkolů. Prve se pokusil krysu přímo přinést a když se mu to nepodařilo, získal pro Siriuse alespoň hesla do společenské místnosti, které měl Neville napsané na pergamenu na nočním stolku. Celkově jsme snahu Křivonožky získat prašivku mohli vidět během celého příběhu. Celý školní rok se ho prostě pokoušel chytit a nakonec se Pettigrew rozhodl předstírat znovu svou vlastní smrt, aby se vyhnul kocourovi, ale vlastně i Blackovi. Víme také, že Hermione kocour si velmi rychle oblíbil Harryho. Lehával mu na klíně a celkově se k němu často lísal. Mohlo to být tedy proto, že Křivonožka v Harrym poznal malého chlapce, který ho před lety málem zabil při letu na košťátku? Na základě těchto informací se vyrojala teorie, že Křivonožka tohle všechno dělal i proto, že oba jmenované, Petra i Siriuse, znal z minulosti a vlastně chtěl pomstít své bývalé páníčky. V další fázi příběhu se držel při Siriusovi, když mu například skočil na prsa, aby ho chránil, když na něj chtěl Harry v chroptící chýši zaútočit. Zdá se vám tohle všechno možné? Rozhodně to nemůžeme vyloučit. Jistou logiku to má. Pojďme se ale podívat na protiargumenty. Prvé bychom neměli zapomínat na to, že v celé Británii je jistě tisíce, stovky tisíc, možná milion koček. A tak tvrdit, že tento kocour bude jistě ten, který kdysi dávno žil s Potterovými v Godrikově dole, je hodně naivní. Navíc ani nemáme přesné zprávy, co se s jejich mazlíčkem stalo. Jejich dům byl z velké části zbořen, takže je dost možné, že jejich kočka nemusela útok Voldemorta přežít, rovněž se mohla zaběhnout kamkoliv. Navíc je pravda, že bylo v textu použito slovo kočka, nikoli kocour, i když na druhou stranu častokrát říkáme pes i fenkám a zase naopak u koček kocourům. Tohle bych nebral jako důležitý argument, ale je dobré to zmínit. Na druhou stranu, jako první do Godrikova dolu na místo, kde Potterovi zemřeli, dorazil Hagrid, který by určitě kromě Harryho zachránil i kocoura, pokud by na něj narazil. Když dorazil do Kvikálkova, žádnou kočku však neměl.
i když možná by se do jeho kabátu vešla. Že by se mezi tím zastavil na příčné ulici, aby ho dal do zvěřince, můžeme také téměř 100% vyloučit. Měl jasný úkol okamžitě dopravit Harryho na dané místo a rozhodně neměl čas někde zastavovat. Navíc poloobr s jeho povahou by se pravděpodobně o kočku postaral sám, než aby se jí zbavil a dali do nějaké prodejny. I když samozřejmě vyloučit to zase nemůžeme. K tomu nemáme ani důkaz o tom, že by v případě zmíněné kočky šlo o Neasle. Mohla to být prostě běžná kočka domácí, jakou si někteří bradavičtí studenti vozili sebou do školy. Na druhou stranu to nemáme zase ani vyvrácené, takže tahle teorie se má svým způsobem o co pořád opírat. Nejrozporuplnější pocity mám ze setkání kocoura se Siriusem a Petrem. Jak víme, křivonožka zprvu Siriusovi nedůvěřoval, tedy alespoň to sám řekl Sirius Black, když jim vysvětloval, jak jeho plán k získání prašivky, respektive Petra, probíhal. Pokud by však křivonožka skutečně Harryho kmotra znal a dokázal vycítit jej ze psa, proč by mu zprvu nedůvěřoval? Ano, tady se dá argumentovat tím, že se s tímto mužem nesetkal více než 10 let a mohl na něj i zapomenout. Pokud šlo ale o vlastně kouzly na danou kočku, není to zas tak pravděpodobné. Navíc ani sám Sirius nezmínil, že by kocoura poznal. Jistě, také jej neviděl dlouhé roky, ale i tohle musíme brát v úvahu. Stejný argument by se dal aplikovat i na Petra, o kterém víme, že se u Potrových také zastavoval. Křivonožka byl sice inteligentní, ale rozhodně nemohl nic vědět o situaci, kvůli které se Petr skrýval a Sirius utekl z Azkabanu. Hermionin kocour prašivku atakoval od prvního momentu, právě proto, že v ní poznal zvěromága. Kdyby však už při prvním setkání poznal kouzelníka, kterého před lety potkal v domě svých pánů, proč by na něj útočil? Jedině, že by si ho prostě po té dlouhé době nepamatoval, ale nějakou zášť vůči němu by určitě nechoval. A tak by se nejspíše, pokud by Petra poznala, nepokusila na něj zaútočit. Osobně se mi tahle teorie na první pohled líbila, ovšem musíme se na to dívat střízlivým a soudným pohledem. Že by došlo až k takové náhodě, jako teorie popisuje, to je extrémně nepravděpodobné. Jistě, příběh Harryho Pottera je plný schod okolností, štěstí a smůly, ale tohle už i mně přijde trochu moc. Byť věřím, že se najdou lidé, kterým tohle bude dávat smysl, já si myslím, že tato teorie prostě pravdivá není a být nemůže. Zajímá mě ale, jaký na to máte názor vy. Souhlasíte se mnou, nebo budete věřit této teorii? Budu opět moc rád za diskuzi dole v komentářích. Vždycky je zajímavé, jaký pohled na nějaké teorie či celkově na videa, která dělám, máte vy, a budu jedině rád, když zase přečtu něco, co třeba obohatí moje názory. Teď už by nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně setkáme u dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.